Halo, pojď tam, jdeš tam? No, Michale, pojď! Budete hrát, jo? Ale... Dáš to panu Smíškovi, jo? Přeruší ten. No! Radku! Je to odkrytý!
Já jsem to dělal, nebo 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 to dělal,
Ten Valenš má hned při první kopání kníže. Nebo ten jak Robin kopl. Kup a balon byl akorátní. Zálepky se mají nerovný, ty si tam to bylo nezakvore. Není dost vás nabdět. Jo, na tom železu mají tady zanavý balon. Jsme to jedno kopu, když to nahoru, jsme do stromu, hoře. Spadlo to dolů, přes taky díra. Ale právě po mě, to bylo, co to na to ne? To bylo úplně stržený. A bylo to úplně první kopání. Se vrací.
Hej, vole, kart! Se líbilo jedno, jak jsme hráli na jinde. A já ho hrál hezky a ve 28. A my to letilo, co vyjde. Ale ta sportivna bude vykrátat a nechápu, ale jsi na to vysrát, co jsi se nechal jít za tím. Ne, to je to vrátí. Víš co, bych já jsem měl. Jo, tam na ty půjdu. Tam na ty půjdu. Tam jako to jsem štěpán, to jsem dával. To podle mě bylo kůžela, mám označený. Určitě. Nemohl hrát, to je obrovský. Teď se podívej, jak to máš na dívku, jak to máš nešlo. Máš 50x50. Stejně. Už hrát na čtvrtku. To je super, co to bude. Ale je pravda, že to je všechno.
Na
Můžu? Dej, dej, buda! Dej, dej, buda!